Pozvání do studia Ponte Reports přijal aktuálně herec Mosteckého divadla Jan Beneš. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem řekla aktuálně, ale tím jsem myslela teď momentálně, ale ono už to je docela pěkná řádka let, co jste v Mostě. No, je to 21 let, no. Vy jste šel z Pardubického, z východočeského divadla Pardubice, tak jste šel do Mostu s tím, že opravdu tady budete takhle dlouho? Ne, vůbec ne. Já jsem měl celou dobu vlastně ty kufry za dveřma, tak jsem si říkal, to vidím tak na chvíli, asi jenom tak na těch maximálně na 5 let. No jo, ale pak se stalo to, že vlastně rok potom odcházela Jana Glocová z hereckého souboru a moje nynější manželka Zita se tak plácala v Praze a byla u paní Juryštové, dělala pohádky a já jsem říkal, hele, přihlaš se sem, jako pojď to zkusit, jestli tě vezmou a to. Budeš tady mít jako stálý příjem a budeš mít stálý role, že jo. A tak jo, tenkrát pan Novák jakože ji přijal, no. No a odkud jste vy tedy přímo? Já jsem Ústečák. Vy jste z Ústí nad Labem. Já jsem Trmičák přímo, z Trmic. No a když jste tedy sem přišli na těch 5 let v uvozovkách, tak co se stalo, že jste tady opravdu zakotvil, už teď 21 let jste tady? Čím vás tedy, vám asi musí nějak imponovat to Mostecké divadlo, nebo čím to je? Já jsem sem teda popravdě, když se ještě vrátím k těm Pardubicům, já jsem tam byl strašně nešťastný. Já to beru jako takovej omyl svýho hereckého života, protože jsem tam přišel a teď vlastně mě byl ten kraj strašně cizí. I to město mi bylo hrozně cizí. A já jsem tam, mě tam Gustav Skála tenkrát mě tam angažoval hned z disku. A já jsem tam se byl podívat na 2 představeních na raním pro školy a potom na odpoledním od 5. A mezi těma představeníma jsem tam tak seděl na tom náměstí a teď jsem se tak rozhlížel. Já jsem si říkal, co tady budeš dělat, jako? Že tady vlastně jako vůbec nechceš bejt. No já to už jsem měl podepsanou smlouvu, že? Tak jak dlouho jste tam vydržel? Já jsem tam byl 2 roky a stalo se to, že jsem nebyl obsazovaný, protože mě Gustav Skála vlastně vzal jakoby nadlimitně nebo nadpočetně a mě se nedostávaly role. A pak se vyměnilo vedení a při hodnocení mě současný ředitel dohnal, mi říká, podívejte se, buď to tady budete dál a budete hrát ty štěky, anebo zkusíte to štěstí někde jinde a budete hrát větší role. A to já už jsem vlastně byl rozhodnutý, že odejdu a už jsem měl zaháčkovaný asi 3 divadla, kam bych mohl jít. Jo, a vyšel Most. Takže v Pardubicích se vám nelíbilo a v Mostě, jo? V Mostě, jo, mě se tady strašně, já jsem se byl podívat tady na představení Divotvorný hrnec. A mně se tady strašně líbilo taková jakoby vstřícná atmosféra toho, že ty starší herci bezvadně fungují s těma mladšíma. Hmm. A že tady bylo hodně lidí 25 plus minus tenkrát. Hmm. Nás tady bylo strašně moc. Jo, to Vlasta Novák nějak nabíral prostě hodně ty lidi a tady byl vlastně velký herecký soubor. Tady těch mladých lidí, ze kterých vlastně jsme vyrostli my, teď jakoby ty středáci, že jo. Herzinovi, Krauzovi, Jakub Dostal, prostě. No. A mně se to strašně, to představení líbilo, ani ne tak jakoby nějakou uměleckou kvalitou, ale tím, co z toho na mě šlo takovou tou energií a tím, že ty mladí lidi vlastně táhnou jako za jeden provaz. Jo. A takový to nadšení a mně se tady jako, no, potom se mi tady fakt jako líbilo. No. Ale takové to souznění té starší generace a té mladé, to tady stále přetrvává ten duch, ne? Nebo dovolím si říct, že... No, tak my už teď jako postupujeme v tom žebříčku jako dál my, no. Teď už jsme vlastně ty středňáci my, no. A dá se říct třeba, že to Mostecké divadlo je něčím specifické třeba oproti těm jiným divadlům? No jo, tak to je v různých pohledech, jak to myslíte? To je jedno, tak to vemte, z jakého pohledu nevím, chcete vy. Je to, tak samozřejmě divadlo se tady musí dělat lehčího žánru, protože tady ta tradice je už od začátku, co to divadlo stálo ve Starém Mostě, že jo. Tak se tady vždycky dělala opera
operetka, že jo, to, vlastně ty severní Čechy, to samé bylo v Ústí. Jo, tady ty severní Čechy prostě byly takový lehčí vždycky. A co se týče třeba... Teď to jako přešlo, pardon, to přešlo jako do muzikálů nebo hry ze zpěvy, že jo, takže vlastně ty písničky jako táhnou ty lidi. A co se týče třeba takového toho technického zázemí pro vás, pro herce, to Mostecké divadlo? Tak samozřejmě poznal jsem tady točnu, že jo, velkou a malou točnu na jevišti. Ta velká točna, ta je teda fakt hodně velká. A ta malá točna, když jsme byli v jiných divadlech, tak je velká, jak ta velká v jiných divadlech. Jo. Zajímavý, že v některých představeních, když se vám roztočí ta velká točna oproti tomu kontra ta malá točna, a třeba je pološero, nebo se zrovna zhasne po výstupu, a vy máte odejít do portálu, jak se to musíte naučit, jo? Že šlápnete a musíte šlápnout správnou stranou, aby vám to nepodrazilo nohy. Takže člověk i na tom se třeba musí naučit jako choreografii tancovat. Jo, že vlastně přecházíte v té choreografii z jedné točiny na druhou a musíte cítit, musíte vědět, co to s váma udělá, ten kontrapohyb. To musí být náročný docela. No, to se na zkouškách se to Jaký jste herec, nebo jaké role vám osobně sedí nejvíc? Jestli... Já vím, třeba vy hodně hrajete právě v těch muzikálech, vy zpíváte a tančíte, ale jsou vám bližší role, jaké třeba takové ty komediální? Nebo... Ono se zdá, že jsou mi bližší ty muzikálové, protože cítím jistou výhodu jakoby v pohybovosti nebo ve své jako tělesné stavbě, že jsem vždycky byl jakože pohyblivý nebo pohybově jakoby nadanej, a to nechci brát jako nějaké vytahování se, ale prostě to člověk cítí, tak to využívá samozřejmě, nebo někdy to i zneužívá, že vlastně sám sebe jako... Ten zpěv jsem měl na střední, na paďáku, potom na výšce, no nemyslím si, že bych byl kor nějaký velký zpěvák, to vůbec ne, jako na tuhle dráhu bych se jako v životě asi nedal. Tak v tomhle smyslu asi cítím určitou jakoby výhodu a taky jsem těch muzikálů tady udělal dost, i jako hlavní role. Ale mně tohle moc jako blízký není. To je právě to, že vždycky člověk, co jako je mu spíš dáno, tak chce dělat něco jiného. Jo? Vždycky pokukuje po něčem jiným. A po čem třeba pokukujete? Jaký máte rád role? Role? Mně se teď líbil ten Jake, co jsme měli v pátek. Ty Jakeovy ženy. K tomu se ještě dostaneme. K tomu se dostaneme. Já mám rád hodně dramatický role. A dramatický osudový role. Nemyslím tím, pozor, jako nezaměnit to jako v tragický. Dramatický jako není... Jako drama je jako celek a to se dělí jako na komedie a tragédie. Jo. Ale dramatický myslím v tom slova smyslu, že je tam hodně dramatických situací. To znamená neobyčejných situací, to se taky jako odlišuje. Obyčejná situace, dramatická situace, kde ta postava vlastně má hodně překážek. A na základě těch překážek můžou být vnější, vnitřní, že jo? Tak na základě těch překážek, jak je řeší, aby se dostal k tomu kýženému cíli, tak jak je řeší, tak se ta postava vlastně ukáže, jaká je. Když se učíte roli, tak přemýšlíte o ní hodně? Nebo tak si to přečtete, ten scénář? Já si prvotně přečtu scénář. A mám nějakou představu, hrubou představu, co to je za člověka. A toho už se vlastně nevzdám. A teď může nastat souboj s režisérem, že on to vidí jinak a já to vidím jinak, ale ve většině případů je mu to houby platný, že mě může chvilku znásilnit. Já to chvilku na těch zkouškách budu dělat po jeho, ale pak si to stejně na představení budu dělat po svém. Odmítl jste třeba někdy roli, že přišel režisér, nabídl mě? V životě jsem neodmítl roli. Myslím, že ne. Jenom ze zdravotních důvodů jsem musel odmítnout, protože jsem byl na operaci s meniskem, ale jako z takový... To já jsem nikdy neudělal a nevím, jestli to udělám. Asi bych k tomu musel mít hodně
hodně pádný důvody, že by to třeba bylo hodně blbý, nebo, nebo ta koncepce toho režiséra by byla naprosto nesmyslná, úplně přes hlavu, nevycházela by z toho textu, spal by tam nějaký naprostý nesmysly, jakože, nevím, budu lítat. Tady, prostě něco, si, s čím byste absolutně nesouhlasil. No, tady, když se traduje, že tady byl nějaký představení, kde někdo lítal s králíčkem Azuritem na hlavě. tak to asi ne, prostě tady ty za každou cenu moderní nějaký stvárnění, to ne. Já si myslím, že divák to musí vždycky rozumět. Už jste zmínil. Zaprvé to musím rozumět já, pak ten divák. Vy jste zmínil, že vlastně Zita Benešová je vaše manželka, taky je to herečka. Myslíte si, že to je jako výhoda, nebo jaké je to herecké manželství? To je nekonečná otázka tohle. Děti jsou z toho šílený. Ondra, náš Ondra syn, tomu je teď 15, ale když mu bylo tak 5 let, tak co chvilku doma si zacpával uši a řval, ne, nebavte se tady o divadle. A kam směřuje dneska? Je mu 15, tak půjde ve vašich šlépějích nebo doufám, naopak? Že ne. Doufám, že ne. No a kdyby si to ale vybral, tak asi ho nebudete nějak přesvědčovat. Já mu řeknu k tomu svý, já mu řeknu, jako hele, jestli to chceš dělat, tak si to dělej, ale má to tady ty úskalí. Je to hodně těžký, je to povolání na houby. No. Chvilkama je to hezký. Když se to povede, tak je to hezký. No, člověk má pár minut takový jako hezký pocity, ale jinak... No a kdyby byste si teda mohl dneska vybrat, znovu byste si vybral damu a šel byste na to herectví, nebo dneska už byste si zvolil? To se dostáváme zase, to bych musel vykládat od svých 2 let. Kurikulum, víte, jak to tak, bylo. Tak pojďme tedy to bylo zpátky k tomu synkovi, teda když k tomu manželství, no tak to manželství... Samozřejmě přijdeme domů a teď už míň, co jsou děti a prostě rodina, tak už míň, ale předtím jsme to hodně probírali, to divadlo, a řešili a neustále. My jsme totiž z jednoho ročníku. Vy jste spolu chodili ještě na damu. My jsme chodili na damu a nás vzal Petr Kracík do jednoho ročníku. A my jsme se dali dohromady v roce 97 ve druháku. Jo, jsme byli. No a tak jsme postupně spolu začali nějak jako se navštěvovat na té koleji, na těch pokojích a to, a začali jsme spolu chodit. No a on to dlouho nikdo nevěděl na té damu. Tam byli takový v ročníku, jako byli, to bych mohl vědět, ale to už jsou drby, že jo. No a to tak my jako máme ty lidi rádi se... jako drby, ne? Ne, to nemůžu. A tak to, my jsme jeden z těch párů, který se tam jako dal dohromady takhle. Pak já jsem byl v těch Pardubicích, Zita byla v Praze na volný noze, no a pak přišla sem. No a je to tak, že my neustále se jakoby držíme toho, v čem jsme vyrostli na té škole, nebo co do nás hustili. Vás tam rozeberou na ty součástky a pak si vás poskládají k obrazu svýmu, ale ono to funguje. Dají vám nějakou laťku, že jo, pod kterou prostě asi nechce... nebo nějaký prostě strop a nějaký ten suterén, kam byste jako nechtěli zajít. A my se takhle jakoby udržujeme. A já už teď jsem jako byl na svoji manželku nepříjemný, třeba při těch Jakeovkách, ona mi tam hraje manželku, se kterou se rozcházím. Jasně. No a doma nehraje moji manželku, tam je moji manželka. A doma mi neustále říká, hele, tady to ale musí říct takhle, tohle, udělej tady to takhle, udělej to. A já už jsem potom jako byl nepříjemný, říkám, já starý jsem. Dělej si to, jak ty potřebuješ, a nech mě být. Dá se vůbec jako oddělit doma, jako ta soukromá a ta profesní role? Nebo opravdu to máte tak propletený už, že... Je to strašně propletený. No, tak my přijdem domů a za chvilku začne téma divadlo a do toho ona řekne, hele, běž koupit rohlíky. Já přijdu s těma rohlíkama a pokračujem dál. Jo. No a je to výhoda, protože to nebyla první. Je to určitým způsobem výhoda. Je to výhoda, protože se známe. Známe se skrz naskrz. Takže i někdy přebíráme
svoje, si myslím, intonace. Nebo... A když dojde na takové ty úplně, nechci říct milostné scény, ale na takové ty lehtivé scény, které máte jako potom... Jako, že by žárlila moje manželka? Ne, myslím, vy jako a vaše manželka... Jako na Elišku Mackejovou, která mi tam hraje milenku. Ne, myslím, jaké to je, když máte, když hrajete v jedné inscenaci třeba právě milence, vy dva, vy a vaše paní. Tak když tam máte ty lehtivé scény na té, na tom pódiu. Nikdy jste neměl takovou roli? Ne. Nikdy to... Jo, my se tam políbíme se tam, ale to už je takový to manželský přivítání. V Macbethovi jsme spolu hráli dvojici manželskou, ale tam to bylo trošku o něčem jiným. Ne, my jsme vlastně... Pak jsme hráli manželé v Pasti na myši od Agáty Christy. Jo, pak jsme, jo, hráli jsme ve Třech sestrách. Hmm. To byl zamilovaný pár. Já jsem hrál Veršinina a ona hrála Mášu. A tam jsme měli takovou scénu, kdy jsme se líbali a kdy to jako mělo být takový zamilovaný a to. Jenomže víte co, ono je to jakoby řemeslo, jo. Takže jste prostě tam prostě práce. Za herce, nejste tam za No, a já to ani, my jsme si říkali, že to ani nebudeme ukazovat. Hmm. My jsme si řekli, že nebudeme ukazovat jako naše soukromí, protože to je naše věc, že jo. A nechcem ukazovat prostě, jak to máme u nás pokoji, že jo. Jasně. Jo, takže děláte prostě řemeslo, děláte to jakoby... technicky s nějakým citovým nábojem. Jo, ale nemůžete... Už zase zacházím do té divadelní teorie, že to musí být všecko jakoby. Hmm. Jo, nesmí to být jako doopravdy. Jo, na jeviště to nemůžete dělat doopravdy, že to by bylo blbý. Že jo. Musí to být nějak divadelně zpracovaný do nějaký formy a musí to být jakoby. No. Vy jste už zmínil právě Jakeovy ženy... Pátek byla premiéra, tak jenom takhle, jaká byla ta premiéra? Já třeba na vás musím říct, že vy jste měl trému, nebo vy jste byl jako docela vystresovaný před tou premiérou. Ještě ne, vůbec. Ne. Ne. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli jako ještě máte trému po těch letech, co už jako jste na tom divadle. Tak nebo... teď třeba mám trému. Před váma mám trému. To byla první premiéra, po těch 20 letech, nebo snad v mém životě, kdy já jsem neměl trému. A bylo to tím, že vlastně jste hrál muže středního věku? Bylo to tím, že já jsem si to nejhorší odbyl na těch generálkách, kdy se mi to začalo sypat pod rukama, protože jsem byl vyčerpaný a třeba jsem 3 dny nespal a to byl jsem z toho jako vystresovaný, protože to je šílený nápor utáhnout 2 hodiny na jevišti dialogu tak, aby to napětí nespadlo a abyste udrželi pozornost toho diváka, tak musíte být ve střehu. Jo, takže ta pozornost, furt musíte v současné chvíli myslet na milion věcí, světla, zvuk, narážky, text, teď se do toho musíte ponořit, teď toto a je to hrozně jakoby vyčerpávající. Já jsem kolikrát přišel domů a nemohl jsem usnout, v 5 hodin jsem si naštvaně vařil meduňku a v 6 hodin ráno jsem usnul a vstál jsem 7, jo. Takže, no a pak jsem to musel jet znova, jakoby naplno. No a jaká byla ta premiéra? Jaký jste měl z ní pocit? Takže já jsem si v generálkách jsem si to odbil, tohle špatný. A najednou na té premiéře to... Já jsem šel na premiéru úplně klidnej. Já jsem koukal kolem sebe, jsem říkal, ty lidi jsou jako nervózní. Já jsem úplně klidnej, uvolněnej. Já jsem si to nádherně užil. To se mi snad jako nikdy po dlouhý době se mi tohle stalo, že opravdu jsem se jakoby dotknul za toho správného divadla, který jako člověk zažije třeba jednou za 5 let. To tak je. Jo. I třeba tím, jaká vás potká role. Hmm. Kdo to s váma dělá, jaký režisér. Jak, jo, to je... Rezner to ve své knížce tam popisuje. Hrál jsem 100 rolí. U 20 z nich můžu říct, že jsem je zahrál dobře.
U 10 z nich, že jsem byl báječnej, a jenom u 5 z nich můžu říct, že je nemohl hrát nikdo jiný než já. A hrál jsem stovky rolí. Jo? Rozumím. Takže ten Jake je to ta role, která... To vás potká prostě jednou za... Já to mám tak v průměru jednou za 5 let. Vy tam hrajete spisovatele, který prochází krizí středního věku. Já myslím, že ten věk tak akorát tak jako i vám sedí. Máte za sebou už krizi středního věku? Nebo rozuměl jste tomu Jakeovi? Rozuměl. Krize středního věku se mě dotkla a myslím, že pořád ještě tak trošku dotýká, i když už asi jako odeznívá, nevím. Je to... Já jsem teď čet jednu povídku od Marka Epsteina. Středověk se to jmenuje. A tam jde o něco jiného. Ale tam mě zaujala věta. Jedna věta, která mě strašně zaujala o krizi středního věku. Tam píše, krize středního věku se definuje, krize u muže středního věku se definuje chronickým pocitem, že mám být někým jiným a na jiném místě. V jakých dalších rolích vás můžeme ještě vidět v současnosti? No, pak to jsou spíš ty menší střední role. Tady to bylo jako, že teď výjimečně jsem dostal jako velkou šanci. Tak já myslím, že stále běží... Já si teď nespomenu. Společenstvo vlastníků asi. Tak že to má malinkou roličku. Tam vlastně čekám vždycky. Tam hraju z jednoho z těch bratrů, co to potom začnou jakoby ovládat na konci, že jo. A v Cizinci taky hrajete? S Vítkem Herzinou. V Cizinci tam hraju taky jeho jako přítele a pomáhám mu, a to je taková jakoby zase vojensky laděná role. Ale tam to taky není velký, to je jenom tam na začátku prostřed, na konci jeden výstup. Takže teď toho jako moc není. A co v létě? Co vás čeká v létě? V létě Karel IV. Na Hněvíně, to jsem dostal na Karlštejně. Po Mirkovi Večerkovi, který odešel, a pak po Danu Rousovi, který tady hostoval, tak jsem to dostal já teď. Už před 3 rokama. A na co se těšíte v nejbližších dnech nebo v létě? Třeba, že si odpočinete? Nebo... No jo, tak to je velký téma, to je chalupaření, že jo, To je tam člověk za sebou tu práci nějakou vidí, no. Takže se těšíte na léto, na chalupaření, na odpočinek. No. Já vám moc krát děkuju, že jste přišel. Já vám moc krát děkuju za to, co děláte. No a přeji samozřejmě hezké léto a hodně štěstí. Já děkuju vám. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Jan Beneš.